čtvrtý zpěv, džňána jóga, aneb o cestě poznání. Vznešený řekl, tuto jógu nepomíjivou zjevil jsem Vivasvantovi, Vivasvant prý Manuovi, Manu pak Išvákuovi. Tak jí dále předávanou zřeci královští zvěděli, po dlouhé době ta jóga však zanikla Parantapu. Právě ta jóga pradávná, toto nejvyšší tajemství, teď mnou je tobě sděleno, neboť tys můj druh oddaný. Arjuna pravil. Tvé zrození je nedávné, Vivasvanta je dávnější. Jak tedy já mám pochopit, že ty jsi to zjevil v počátku? Vznešený řekl. Mnoho je bivších zrození, mých i tvých taktéž, Arjuno, ta všechna já však poznal jsem. Ty, Parantapo, neznáš je. Ačkoliv já jsem nezrozen, nepomíjivý pán tvorů, svou přec ovládnu v povahu, rodím se vlastní vidinou. Pokaždé, když tu nastane úpadek dharmy Bhárato a nárůst bez zákonnosti, tehdy sám sebe já stvořím. Pro zachování všech ctnostných a zkázu tvorů ničemných, kvůli řádu nastolení, věk co věk já se zjevuji. Zrody a činy božské mé, kdo takto poznal v podstatě, tělo opustiv míří ten, ke mně, ne k zrodu, Arjuno. Bez vášně, strachu a hněvu mnozí ke mně se utekší, očištění žárem poznání, tak mého bytí dosáhli. Jak se kdo ke mně uchýlí, tak se mu právě oddávám. Lidé mě v stopách sledují, naprosto všude, Pártovče. Po zdaru činů, kdož touží, zde božstvům oběť přináší. Vždyť úspěch ve světě lidí z konání rychle se rodí. Čtvero stavů já stvořil jsem, dle dělby gun a karmanů. Věz, že ač toho tvůrcem jsem, přec věčným jsem a nečinným. Karmany neposkvrní mne, po plodech činů nelačním. Jen kdo mě takto pochopí, ten není poután karmany. To dávní předci poznavše, chtiví spásy konali čin, proto též konej činnost tak, jako když dávno předkové. Co je činnost, co nečinnost, tu také moudří se matou. Činnost ti tedy vysvětlím, když poznáš ji, zla zprostíš se. Vždyť též má být pochopeno, co jsou činy, co přečiny. Má se pochopit nečinnost, skrytá je povaha karmanů. Kdo zří v činnosti nečinnost a v nečinění činnosti, ten mudrc z lidí zkázněný celé své dílo vykonal. Čí jsou všechna počínání, prosta plánů a žádostí, znalci dí činy toho mudrce ohněm poznání jsou žíhané. Opustiv lpění na plodech,
on vždy zůstává spokojen, nezávislý, nic nekoná, ač je v konání zapojen. Prost tužeb mysl, kdo zkrotil a zanechavší vlastnictví, pouze pro tělo čin koná, ten poskvrnění nedojde. Údělem, kdo je spokojen, nesobec dvojnost zvládnuvší, stejný v zdaru i v nezdaru, byť koná, není upoután. Kdo lpění je již zbavený a jeho mysl dlí v poznání, oběť toliko konaje, činnost toho se rozplyne. Jest Brahma, oběť, úlitba. To v ohni je i v úlitbě. Věčné Brahma, ten dojde jen. Na činnost Brahma, kdo myslí. Jsou právě jední jogíni, jež oběť božskou konají. Do ohně Brahma jiní zas zápalnou žertvu spalují. V zápalu kázně jedni sluch a jiné smysly spalují. Ostatní v ohni smyslů zvuk a jiné věmy žertvují. Jiní zas všechny činnosti, smyslů a dechů tělesných, jogou sebekázně sežhnou v ohni poznáním vzníceném. Jedni měním obětují, jiní askezí či jogou, učením a též poznáním, asketi sliby splňují. Jedni výdech vdechem sežhnou, zas jiní vdech ve výdechu, zadržujíce chod dechů, pránájámě jsou oddaní. Jedni stravu omezují, život v životě spalují, ti všichni znalci oběti žertvou vinu schlazují. Obětní zbytky jedící věčného Brahma dojdou. Kdo oběť nezná Kauravo, proň tento ni jiný svět není. Takto jsou různé oběti před tváří Brahma kladeny. Věz, že ty všechny činem jsou, zvýšli to, vysvobozeny jsi. Lepší je oběť poznání, nežli hmotná Parantapo. V poznání je o Parthovče obsažen celek všech činů. Toto všechno skrz pokoru poznej dotazy a službou. Do vědění tě zasvětí znalci, jež zří tu podstatu. Až toto poznáš, Pándavo, již neupadneš do klamu. Tím všechny uzříš bytosti v sobě a potom ve mně též. Jsi-li pak ze všech zločinců zloděj skutečně největší, celé moře zla přebrodíš, právě na lodi poznání. Jak oheň vznícený spálí dříví na popel, Arjuno, tak stejně oheň poznání veškeré činy spopelní. Vždyť zde na světě není nic jako poznání očistné. To najde časem sám v sobě, kdož sebekázně dosáhl. Poznání dojde, kdo k němu lne. Pln víry, smysly podmaniv, poznání získá a brzy nejvyšší mír dosahuje. Nevědomý a bezvěrec,
hyne plný pochybností. Štěstím pro pochybovače není tento svět, ni jiný. Jogou, kdo činy překonal, poznáním setřásl pochyby. Kdo je sám sebou, Dhananjayo, toho činy nepoutají, proto v srdci tu pochybnost. Z nevědomosti, jež vznikla, rozetni mečem poznání. V józe stůj, schop se, Bharato. 42. verš s výzvou schop se, Bharato, končí zpěv čtvrtý o cestě poznání.